Dobře, tak teď si dáme jednu o somnambulismu. Fakt pomoh, ty jo. Tak bude vásen. Ne, to není vásen, to je píseň. To je o náměsíčnosti. Somnambulismu, říkal to jasně. Říkal jsem to naprosto jasně. Jak se to řekne polsky? Je to správně, že jo? Šomnambulismus. Ne šomnambulismus, ty vole. Hele, nešumluj. Tak, někdo jde. Někoho přivítáme. Někdo, dobrý večer. Někdo jde pryč. Večer. No. Den dobrý. Že večer. Jo. Večer dobrý. Večer dobrý. Policie. Tak dobře zvučím. Tak modři, jmenuje se to... Dobrý to bylo, dobře. Tak, ta písnička se jmenuje Modřiny... Modřiny. Bubeník nemá mluvit, bubeník má tloučt. My tady, A basák nemá pít místní nápoje a má hrát. A, pánové, a tohle je problém. Je to problém, když se vám rytmika ožere. A tak proč si koušeš nechty? Tak, pojedeme. Tak pojedeme.